nebudu zdravit jenom Čechy, anebo Němce. Já budu jezdit stabilku. Tak jo. Tady, dalej se. To mě baví tady ta cesta. Ok. A teď co má dost děti, že? To je ono. A mně už dochází nafta. Zapomněl nabrat. 405 km ještě. Dáme. Když se tě potáhnu, když se vyšlo. Ježíš. Co? Dálkové? Nemáš. Dobře, teď už ne. Abo by vidím, kde jsou dálkové. Ukáž. Jo. Jsi tě jako oslnil. Kamerem. Jo, zubočko na něco? Ne. Doprava jsme měli jet. Co si děláš, prdel? Jo, zpátky. Co umáš? Jo, počkej, já už tam zatáčím. Doprava? Jo. Sjíždíme. Kolika ti sjíždí? Cože? Já jsem nechcem být. Pak jsem si všiml, že stojí. Nechce, no. Je to do kopce. Tak jeď. Já nevím. Dar.